Dobrý den, jsem Martin Kříž. Dnes budeme natáčet předkvíškový salát. Máme nachystaný předkvíčky, cibulku, jarní, majonézu, pepř, sůl, ocet. Dobře očištěnou křespičku nakrajme najemno i s jarní cibulkou. Pěkně na krajné předkvičce přidáme jarní cibulku. Přidáme jarní cibulku. A přidáme sůl, pepř. Přidáme jednu lžíci octu a na závěr majonézu. Tady promícháme. A můžeme servírovat na stůl. Přeji dobrou chuť. Jestli vám se tohle video líbilo, dejte mi like. Klidně mě napište do popisového pole, jestli vám to líbilo. A prvo na ikonku kliknout odebírat, přijde vám zpráva, že jsem natáčel další video. Zatím na shledanou.